Dovolte, abych vás přivítal při dalším dílu naší zvědavé kamery, která dneska zavítala opět do našeho vlastivědného archivu. Dnes se budeme věnovat události, která jak pro Židlochovice a i celé okolí v minulosti měla veliký význam. Totiž 3. dubna uplynulo právě 140 let, co byly Židlochovice povýšeny z městy se na město. Tato událost samozřejmě se odrazila v životě města, jeho obyvatel, v rozvoji města, no a tím samozřejmě i pro okolní obyvatele Židlochovice nabyly na významu. Zavzpomínejme na to, když se slavilo 75. výročí, 120. výročí nebo 130. výročí povýšení Židlochovic na město. Vážení diváci, jak jsme si před chvíličkou řekli, Židlochovice postihla ta čest, že byly tedy povýšeny do stavu rakousko-uherských měst. Stalo se to za starostování pana Karla Jiruše, stavebního rady, jehož obrázek máme věrně vymalovaný v olejových barvách, zařídil také příslušnou odezvu na tady toto čestné jmenování. Tak především ten jmenovací list byl zveřejněný v Židlochovicích samozřejmě a Židlochovická obec, představenstvo, vydalo k obyvatelstvu následující výzvu. Jeho CK apoštolské veličenstvo ráčilo naše město Židlochovice k městu pozdvihnouti. Z té příčiny obecní výbor uzavřel, že se na dnes o 7:30 hodině večer celé město osvítí. Každý obyvatel se zdvořile žádá, aby dle největší možnosti všechny uliční okna osvítil. Rozumí se samozřejmě svíčkami. A bylo tady toto nařízení vydáno 20. dubna 1873, podepsaný starosta Jiruš. Toto ohlášení samozřejmě nebylo jenom vydáno na nějakém papíře nebo úřední desce, ale bylo také, tak jak tehdy bylo zvykem a prakticky nutností, bylo také dáno takzvanou cestou bubnem. To znamená, bylo vybubnováno. Torzo obecního bubnu, vážení přátelé, se zachovalo, máme ho zde. Tedy takto bylo občanům Židlochovic oznámeno, že jejich obec je městem. Samozřejmě pro obecní správu se ty důsledky v zápětí projevily. Museli si pořídit také příslušné insignie, to znamená razítka a pečetidla, péči. Dávno již odešlého zaměstnance obce pana Sehnálka se ta razítka zachovala. Nejstarší autentické jsou tady tyto razítka a pečetidla. Toto je razítko s nápisem Stadtgemeinde Seelowitz, to znamená městská obec Židlochovice. To byla razítka, která snad pamatují právě ten rok a další roky, 1873 a další. Toto je nejstarší a nejopotřebovanější razítko. Tato razítka jsou pozoruhodná tím, že přežila Rakousko-Uhersko do doby tedy vzniku samostatného československého státu. Totiž ta německá část na tom razítku, to bylo zřejmě to Gemeinde Seelowitz, tak ta je tam prostě asi kapesním nožem nebo něčím odřezána a v té době
prostě revoluční, kdy ještě nebylo možné ta razítka pořádná udělat. Ta razítka byla používána. Židlochovice měly ještě svoji městskou pečeť, a sice tady je pečeť jaksi městské rady židlochovické, no a tady je městská pečeť města Židlochovic. Začátek a konec obce byl označovaný tak jako dneska tabulí. Jak vypadaly Židlochovice? Jsou to obrázky ještě starší než z toho roku 1873. Tady je horní konec Komenského ulice, Husova ulice, Farská ulice. Tento dům bychom už marně hledali, protože je upravený. Tady to podloubí bylo v roce 1911 zbouráno, ano, a je to dům, kde měli svoji zbrojnici němečtí dobrovolní hasiči, kteří právě v tom roce 1873 vznikli jako jedna z těch reakcí na povýšení Židlochovic na město. Nejstarší dochovaný obrázek náměstí údajně z roku 1864. Horní konec náměstí, ten známý hotel, zájezdní hostinec Zlatý lev, dnes už nestojící, horní konec před radnicí, a vidíte, že tam probíhá jakýsi mini trh, prostě někdo tam prodává svoje zemědělské přebytky, takzvaný Vokůrkův dům, kde vznikalo první české divadlo 1882. Tak vypadaly Židlochovice, no a některé organizace, které ještě potom vznikly kromě hasičů, to byl takzvaný Kasinoverein, to byl spolek německý, kulturní spolek, který jaksi se zabýval šířením kulturních znalostí, byl vesměs německý, podporován cukrovarníkem Robertem. Jak tady toto důležité výročí procházelo, tedy řekl bych dějinami, protože už 140 roků, to už je jakási historická doba. Ve vlastivědném archivu se zachovaly materiály, které dokumentují, jak tedy jsme si svého města vážili v minulosti, jak jsme si vždycky nebo při vhodných příležitostech připomněli tady tento důležitý moment v životě města. První takové oslavy a připomínky povýšení Židlochovic na město, to bylo u příležitosti jeho 75. výročí. Tenkrát v Židlochovicích existovalo muzeum, které otevřelo poměrně velkou výstavu Židlochovice osvobozené a budující. Muzeum už nestojí, dnes je tam v Komenského ulici nová veliká bytová zástavba. Bylo vydáno příležitostné poštovní razítko Židlochovice, tedy povýšení na město 75 let. No a v rámci jaksi muzejní činnosti v Židlochovicích byla vydána první poválečná tady tato publikace v roce 1948, samozřejmě se toto výročí odbývalo. Židlochovice v letech zápasů a budování. Upomínka na návštěvy Petra Bezruče. Stoletní města Židlochovic, prosím pěkně, to bylo v roce 1973. Byla k tomu vydána takováto pozvánka oficiální, a zase všimněte si
ten program, který tam byl. 100 let židlochovických škol, slavnostní zasedání Národního výboru, slavnostní koncert pěveckého sdružení moravských učitelů, oslava osvobození, módní přehlídka, beseda nad kronikou, různé sportovní turnaje, tělovýchovnou akademii. No, tak 25 let slavila Lidová škola umění, v Židlochovicích hrál Baník Ostrava, pořádal si motokrosový závod, pěvecké sdružení moravských učitelů, které vystoupilo v Židlochovicích, dirigoval Oldřich Halma, podpisy všech zpěváků na těchto listinách se nám do dneška zachovaly. Další výročí se slavilo v roce 1993. To bylo Židlochovicím jako městu 120 let. Turnaj v badmintonu, autorský večer doktora Juráka nad knihou o Židlochovicích v hale okresní knihovny, turnaj v badmintonu opět, potom byl koncert ve škole v Natyršově ulici, setkání rodáků, prohlídka zámku, zábava v Sokolovně, slavnostní mše v kostele, vernisáž výstavy 120 let slunečného města, vyznání slunečnému městu, koncert v kostele, otvírání studánek, výstava židlochovických výtvarníků, den židlochovické košíkové, slavnostní večer, který se konal, že, v Židlochovicích, kopie tady konceptu žádosti o povýšení Židlochovic na město. Byly to velice zdařilé, pěkné akce. Za 5 let po 120. výročí povýšení na město jsme se opět vrátili k této významné události a Židlochovice si připomněli 125. výročí povýšení na město. Propagační materiály Židlochovice očima dětí, program na slavnostní večer, výtvarník pan Ivan Remunda při té příležitosti navrhl a město realizovalo takovéto příležitostné razítko. Byla pokřtěna jedna z knih výtvarníka, básníka, spisovatele Ivana Remundy, kniha básní o Židlochovicích Mám již mou duši. Po dalších 5 letech jsme opět vzpomněli, tedy jak jsem říkal, 130. výročí povýšení Židlochovic na město. Povýšovací listiny, která tedy byla takto vyrobena a s celou parádou v dobových krojích, v jakémsi veřejném obřadu před radnicí byla předána představitelům města. Zapojilo se gymnázium s pásmem veršů Jaroslava Krpka a byla prezentována nová knížečka o Židlochovicích, a sice Židlochovice na starých fotografiích. Sestavil textem, doprovodil magistr pan Karel Vavřík, běh zdraví, sportovní akce, kulturní kalendář. Naše malá exkurze do historie oslav města, jeho povýšení prakticky končí. Chtěl bych ještě připomenout, že vyšla kdysi tady tato kniha, kde je historie města velice zajímavě a čtivě panem doktorem Miloslavem Jurákem zpracovaná. Žijeme teď v roce 140. výročí oslav. No, co k tomu říci? Některé akce již proběhly, celá řada akcí je připravená, proběhne, jenom záleží na vás, občanech města, abyste se
jich v hojném počtu zúčastnili. No a abychom důstojně tedy celý rok si tady toto výročí připomněli. 140 let, to už je jakási historie. Město prošlo vývojem, město prošlo tou dynamickou jaksi historií toho 20. století. No a přejme mu, aby se mu dařilo jaksi stále lépe a dobře, tak, aby jeho občané byli spokojeni.